Buenos días. ¿Cómo estás? Znělo to španělsky. Láďo, pozdrav. Láďo, pozdrav. Nestrapňuj mě. Ale teď už pojďme k smyslu tohoto videa. Že jo, Láďo? Rozhodli jsme se začít s něčím dobročinným. Víte, kolik brambor ročně nedají svůj domov? 1. Tahle brambora opustila své pole již v několika měsících. Neměla rodinu, kamarády, vůbec nikoho. Byla nenáviděná. Pokud chcete této bramboře pomoct, zašlete dárcovskou SMS na číslo 1188 ve tvaru jděte do prdele. Hej, Láďo, to, že jdete 50% na nás, nemusí nikdo vědět. Co to je? Pro bramboru? Bramboro, mám pro tebe šťastné zprávy. 2 koruny, můžeš si koupit šaty. Ale nejen brambory potřebují pomoc. Co takhle osamělý pan učitel Petrlík? Hledá přítelkyni. Krásné dívky, hlašte se. Je to Kanec. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud ne a jste retardi, klikněte na odkaz dole. A já už budu muset, my tady s Vláďou a s Karlem rozjíždíme party.